No je, potopa. Pěkný. Druhá strana. Samozřejmě taky. V tomhle videu si ukážeme, jak se tohohle zbavit, jak to opravit. Dělá to většinou folie ve dveřích u těch starých aut. Tak se do toho dáme, sundáme tapecír. Celé dva šrouby jsou tady, pak jsou kolem dokola. Tady, tady spodek, někdy bývá ještě i tady, zatím jeden. Vytáhneme, vysuneme, podíváme se na tom, jak je ta plachta. Tapecír máme sundaný, chtěl jsem ti ukázat, jak vypadá plachta. Plachta vypadá takhle. Vůbec tady žádná není. My se můžeme podívat, ano, už to někdo předělával, přilepoval. Nebo ne? Ne, to vypadá i možná na originál, člověče. Vypadá na originál, jenom prostě někdo něco měnil a už tam tu plachtu nedal. Originál byl udělaný tak, že byl zalepen vlastně tady na hranách. Jo, a voda ti musí stýkat vždycky dovnitř a přes vodní kanálky, které jsou teďka, nevím, ty jestli tam uvidím. Neuvidím. Které by měly být prostě ze spoda. Jsou tady nejspíš za tou lištou. Což dávat nechceš, protože už by se mi tam nejspíš zpátky nedal po těch letech. Je několik možností, jak opravit. Buď to plachtu nalepit znova, takhle jak je. No, s tím, že fakt musí být utěsněná. Ale zkoušel jsem to dvakrát, ani jednou se mi to opravdu nepovedlo, aby to mělo nějaký další efekt. Uděláme to takhle, že nalepíme plachtu tady zvenku a přibližně někde odsaď se nám bude dávat dovnitř. Protože my potřebujeme, aby voda, která stýká, stýká do těch dveří, tak aby v těch dveřích taky zůstalo, aby nešla ven, nezůstávala tady, netekla potom sem. Ona, voda potom vyteče kanálkama, jak jsme si říkali. S tím, že ty, když to nalepíš tady, máš to 100% těsné, máš to, aby to vydrželo aspoň 5 zim třeba, nebo několik dešťů, ono vždycky ti to lepidlo, nebo ne vždycky, většinou ti to lepidlo začne prostě prosakovat. Nebo stačí fakt milimetr, aby ti to znova začalo kapat. Jo? Ta voda, ona se ti tu bude držet, tady budeš to mít třeba půl deci, prostě ti to prosákne. My to uděláme následovně. Jak jsem říkal, pak tu si natáhneme. Tady pěkně z vrchu, tady už se nám bude dávat dovnitř. Tady si chytneme šroubem ještě odstahovačky. A mám osvědčeno 5 let, že to prostě bude v klidu. Že jdeme na to. Trošku v teple, v garáži. Ukážeme si, jak udělat tu plachtu. Kdyby ti vadilo cvakání, sorry, je mi fakt zima. Dáme si tapecír, plachtu, plachta, nebo plachta, prostě folie. Kupoval jsem v hobby marketu. Je to taková asi ta střední tloušťka, není to úplně to nejhrubší, ale ani to nejtenčí. Cenu ti teďka neřeknu, odhadem 200-300 asi před 5 lety. Takže teďka fakt nevím, kolik to může stát, ale je jí tam strašně moc. Je to fakt velký, udělal jsem s tím už asi 2 nebo 3 auta, stále mi toho zůstalo plno. Děláme to následovně. Plachtu si natáhneme, obřízneme ji kolem dokola, ať máme přibližný rozměr folie. Tu si potom přímo na dveřích uděláme tak, jak potřebujeme. Budeme k tomu teda potřebovat plachtu, vylamovací nožík, nůžky, obou stranou lepicí pásku. Zkusíme to i bez ní, ale jsem zvyklý to vlastní. A lepicí pásku, prostě normální kobercovku, kterou to uchytneme nahoře, to si ukážeme teda za chvíli. Jdeme to říznout. Máme hotovo. Je to obříznutý, dole to klidně můžeme nechat delší, vůbec ničemu to nevadí, zkrátíme si to na autě. To stejný, že je to o něco delší tady. Vůbec ničemu to nevadí, fakt si to zkrátím na autě. Vezmeme to na auto, jdeme zase ven, jdeme lepit. Doufám, že nám to půjde vidět, zbavili jsme se starý plachty. Teďka potřebujeme udělat tyhle, k tomu mám takový fajný kleštičky. Chytneš, nasadíš, vycvakneš. S tím, že samozřejmě to jde i vytáhnout normálně, nějak asi třeba šrobovakem nebo fakt
teďka přesně nevím čím, já mám k tomu tohle a je to úplně v pohodě. Tak, tak, tak. No, sám vidí, že ta plachta prostě byla i v těch dírách původní. Vyhodíme. A teď to usráme na ladění. Přidržíme, můžeme to vzít klidně tou lepicí páskou, můžeme to i zmenšit, dáme to trošičku dolů, vezmeme to od vrchu. A klidně už můžeme napět. Máme přichycený, tady jsme si udělali dírku, sice trošičku špatně, tady to asi budeme se ještě předělat. Teďka pojedeme zkracovat. Tady od spodu, to můžeme fakt klidně nechat potom další. Tady si to vznu klidně odsaď. Jdeme takhle. Bacha, jak to řežeš, ať si zbytečně nepořežeš dveře, jak mě už je to celkem jednou tohohle auta. Ale ty máš třeba nějaký fajn auto, kde by to mohlo vadit. Stejně uděláme tady. Tak. Tady jsme si už povolili šroub, to si ukážeme potom zblízka. Zkrátíme si to tady. Dole může zůstat klidně o něco další, protože to stejně nacpeme tady za to. Zmínit. Ještě než nalepíš tu plachtu, zkontroluj si ty odtokové kanálky, jestli jsou čisté, když tak je propáchní, vyšťourej něčím, aby byly kompletně čisté. Já jsem to tady nedělal, protože jsem na to zapomněl, přiznám se, a ještě tady si uděláme dírku natáhlo. To by mělo být všechno, samozřejmě pokud tam máš něco navíc, uděláš si taky dírky. Tady už si chytneme šroub. Je to trošičku na prasáka, ale já to fakt neřeším, mám to auto prostě na zimu, jestli mi vydrží rok nebo dva, OK. Tady si to ještě celý protáhnem páskou, tady si to taky protáhnem, tohle je zatím jenom pochytaný takhle. Tady si to protáhnem a celé si to zalapíme. Znovu opakuju, tímhle jsme docílili toho, že voda, která teče zvenku, nám teče do dveří, bude se chytat na tu plachtu, klidně si to potom můžeš vyzkoušet, nemusí si tam třeba dávat teďka ten tapecír, počkat pár dní, jak bude pršet, ta voda ti poteče takhle a dolů do dveří a vyteče ti potom tudy, nepoteče už sem, no, protože prostě poteče tam, to je všechno. Tak stejně to uděláme na ostatních dveřích, já budu ještě vepředu měnit stahovačku, ale vesměs postup je stále stejný. Takže si to zkompletujeme, koukneme na to, jak to vypadá udělaný a to vše. Ještě taková malá poznámka, to budeš dávat, dělej si určitě dírku, ale to tam špatně a to zbytečně nerozbiješ. Pancerlíky patří všechny takhle. Poslední dva dole, tak jsou směrem ven. A to nemusíš hledat. Je to tam docela špatně, takže děláme to tak, že vytáhneme. Máme to venku, tam třeba nebudeme. Dáme si to tam. Buď to půjde ručně nacvaknout, akorát docela špatně, anebo já zvolím prostě hrubou sílu. Máme ho tam, drží. Zasuneme. Hotovo.
můžeme přišroubovat. Takže nějak to teda máme nasazeno. Podíváme se, jestli nám někde nečouhá folie. To samozřejmě určitě čouhá. Vezmeš vylamovací nůž a opatrně si to řízneš okolo tapecíru, ať nejdeš po plechu. A nebo co se ještě prodává, tak jsou plastové škrabky, je to třeba nalepení folie, tím to můžeš vzít, bude to krásně, a nebo si to necháš. Případně můžeš potom, jak si vyzkoušíš tapecír nasadit, podíváš se, můžeš ho znovu sundat a třeba si to obříznout ještě zatím. No, způsobuje několik, určitě věřím, že si s tím poradíš. A to je všechno. S tím, že pokud si nejsi jistý, jestli si to dělal všechno správně, jak máš, tapecíry si tam nemusíš nasazovat, chvíli počkat, jak bude pršet, podíváš se občas, pokud stéká, stéká, je to super. A nebo si prostě nasadíš, budeš si zase občas kontrolovat gumy, jestli tam není mokro, mokro by tam být nemělo, pokud si všechno dělal správně, mokro už by tam nemělo nikdy být. Takže já ti díky za sledování, like potěší, odběr taky, případně komentář. Čau. Tak, pěkně nám prší, celou noc taky krásně pršelo. Vypadá to tak, že... No, pěkně nám toho týká. Tak, jak má. Už je hotovo?